Paráda. Parádička. Fuj. Nasadíme rukavice. Nasadíme druhou rukavici. Jsem uvíhal. Jsi nervózní, tady byste pryč s těma kamerami. Aha, tak to postavil. Guarda, io barbaio. Kdyby náhodou prvé nevyšlo. Aha. Ty zblíž, musíš. Ukaž. Voďava. Další. Boha. Super. Slatím. Jo, žlevo. Ty place. Ale mě pozaj vedro tady, jak si. Co nárobíš, jo? To je docela hnusná, Jako co? Hej, no netočte mě furt. Jak furt? Držel zpráva. Je, píše to slovo. Já to vypla.